Lost Patrol je hra na Amigu. Je to z roku 90. A je to na dvě diskety. Takže spouštím. Musím si naladit obraz, protože mám roštelovaný z minulý hry. No, abych si naladil ten správný. Já ho pak budu stejně ještě ladit zpátky, protože... Ale nechci se ochudit o to, co by tam mohlo být, abych to neviděl. Takže co tady máme? Nějaký krektro. Nic zajímavého. Aha, ono to je ve víc hře Čech. E jako English. Měla by tam být super muzika. Zatím je tam super ticho. Co je? A nic neslyším. Já chci ikonickou hudbu. 1965, americká helikoptéra ztroskotala někde. A my ji půjdeme zachránit. Asi. Budeme nějaký záchranářský tým. To je ono. Přeživší. To už mě to hodí jako do hry. Jsem si ještě neposlech muziku. Asi myslí teďka. Jo, myslel to. Je to nějaký pokažený trošku, co se mi nelíbí. Disk 2. Tady. Jo, takže vrtulník tamhle havaroval. A jsem to nesí celý přečíst, takže nevím, jestli tamhle to. Jestli... Já tam nemůžu zajet, myš. Tamhle ten vrtulník nahoře, jestli to je místo, kde jsem teďka. A nebo kde havaroval ten vrtulník a kde on... A nebo jestli já hraju za ně, ty co tam havarovali a jdu někam. No, to budu se nějak zjistit každopádně. Samozřejmě. Vůbec nevím, co je co. Šipka. Ty nemůžu nic kazit. Posouvání mapy. A tady budou určitě ještě další obrazovky. Co je tohle? A nevyslal jsem žádný zvědy. Aml. Jo. Takže já si naladím obraz. Zřejmě. To bude jenom tahle výseč. Abych nekoukal do malého čtverečku. Koukám ještě trošku. A trošku vycentrujeme nahoru, tak tak mohlo být. No a teď ještě přijít na to, jak se to hraje a pak ještě vyhrát. Takže tady máme něco. Jo, to chodím už. Jo, to jdeme. A tam jsem nechtěl jít tímhle směrem, sakra. A teď se uvidí... Jo. Jo, takže já jsem ten červený flek. Jdeme džunglí. A to jsme šli do toho vrtulníku, to nechci. Nebo chci. Počkej, co ty lidi? Takže tady máme. Jo tak, proto se to jmenuje Lost Patrol. Ztracená nějaká patrola. A to mi nikdy nedošlo. Já jsem ani nevěděl, že se tam někdo ztratil totiž, no.
Vývr. No, to je z Vetřelce, vývrová, ne? S. Co je to S? Já se tady nic nedozvím, já nemám manuál. S, to bude nějaká morálka, ne? Ne, to bude spíš M. S. Stamina. Tenhle vede, to je vedoucí. Já ho můžu přepnout? Můžu, aha. Ale tenhle, ten má popálený ruce a v obličej. Asi. Vypadá. Aha, sakra. A tady můžu vyslat na výzvědy někoho. Jo, takhle. Tak asi musím někoho vyslat. Batchman. Mur. Blom. Kane. Gomez. Case. Tady Batchmana pošleme na výzvědy. Můžu poslat víc lidí na výzvědy? Můžu. Tak já pošlu dva, aby se nebál. Moora a Batchmana. Tenhle bude vedoucí Weaver. A tenhle ten, co můžu ho nějak vyléčit, popálený. To asi všechno. Tak. Když se to tady posunu. Sakra, to je velký. Duhok. Tam jsou nějaký značky těch zbraní asi. To jsou asi nepřátelské jednotky. Potom jsou tam nějaký hnízda, to nevím, co je. Možná tábory. Tam je černý most. Já se teda podívám, jestli ono mi to teď už něco ukáže. Aha. Grid location E2. To je tam, kde jsme. To je, kam jsme dopadli. Lehce zalesněné. Kopec dolů. Do grassland. To je tráva, trávník. Louka. No dobře, ale já chci vyskoutit tohle třeba. E3. Undulating terrain. To jsem v životě neslyšel, undulating. Tráva a skrub. Skrub nevím, co je, ale to už jsem slyšel. Aha, a dál nemůžu. Já můžu jenom okolo sebe a tam, kde jsem. Scoutit. A proč jsem tam měl poslat dva? Proč mi stačil jeden? Dobře. Report, dál jsem to neskoumal, takže dál mi to nevadí. Takže já půjdu doprava, tady nic jiného se dělat nedá, nebo co když kliknu tady na prostředek? Aha, rychlost, extrémní opatrnost, normální a dvojitá asi rychlost. Jenže oni asi když půjdou pomalu, tak budou mít hlad, žízeň nebo já nevím co, jim klesnou ty procenta. Tak já dám normál, tady to bude ještě bezpečný, když jsme se tady zřítili. Čas, den první, čas 10.54. Normál. Jo, to bych mohl šít čipmo a tohle je asi jenom chození. To nevypadá se tak složitě, když nemůžu nic jiného dělat, jenom chodit. To asi se teprve ukáže. Chci ho třeba léčit. Takže já jdu tam, kde jsem původně byl, no. Co to děje? Jdou, ubíhá čas. Hodinu šli, hodinu 12, 15. On si klidně kouří za tí. Co když někdo uvidí ten kouř? Kdybych to potřeba scoutnout znova. Čekaj, jak to vypadá. Ajajajaj, toho jsem se bál, že tady bude milion voleb. No, takže tohle nic. Akce. Prohledat. Odpočívat. Kopat. Nebo zakopat se spíš. Jídlo. Ježíš, jídlo. Doprčnic. Normální jídlo, poloviční. Hladovění. 126 jednotek jídla mám. Pasti. Claymore, nemám žádný, granáty, 14, můžu položit a stražit past, display info. Jak into any drive, vždyť to mám ve všech drivech, proč se to nenačítá samo? Info, jo. Jednoduchý design. Jo, to mi popisuje ty granáty a claymory.
Claymore, počkat. Obsahuje kolem 700 ocelových kuliček, který při detonaci doletí 270 jardů, 60 stupňů rozptyl, který decimují celou patrolu. Jsem nevěděl, že jsou tam nějaké kuličky. A ten granát, který mají můžou přidělat na strom, natáhnou drát. A jednoduchý design, využitelný na pasti. Tisíce ztrát americké armády během vietnamské války. To zapříčinilo. Neměli tam líst, no. No, takže to bylo info jenom o těchto granátech a Claymore, o těch pastích. A extra obrázky, zapnutý, animace zapnutý, muzika zapnutá a titulky. No, tak já nebudu teď nic skautit a prostě půjdu ještě kousek. Jenže já nevím, kam mám dojít. Hele, Číňan, Vietnamec. Nic se nestalo? Co když tady dám, kde to bylo? Prohledat. Prohledal z toho a našel si prd. A když se podívám na jednotku, to znamená procenta, to má 67%. To bude asi star, ne, to je blbost, hladovění. Tak nevím, co to je. Zkoumal. Možná čím víc jich zkoumá, tím toho víc objeví. Takže já jdu zkoumat dopředu. Tady je ale nějaká cesta, to úplně nevím, jestli bych chtěl chodit po cestě. Tam můžu na někoho spíš narazit. Já bych šel spíš sem a pak teprv tam. Tady to prozkoumám. F4. Takže tohle bude A, B, C, D, E, F, jo. Svisle jsou to písmena, vodorovně čísla. No, takže úplně to samý tam je, takže nechci. A jdu šikmo. 12 hodin. To může být daleko, tak ten jeden čtvereček. Když jdu tak půl hodiny. 2 kilometry. Jak vypadá jednotka? Nic extra. To je zase scoutnuto. Jo, já jsem neodešel celý čtvereček. Aha, sakra. Já jsem myslel, že chodím po čtverečkách. No, tak to nemusím scoutit, to už jsem tady vyscoutil, že jo, to musím jít. Ale nic, jdu. Jdu ještě šikmo. Ajajaj. Chlapi začínají být unavený. Tak si odpočím. A jdou teprve pár hodin. 2 hodiny nebo něco. Stoje. A mají za sebou tu havárii. Chápu. Takže nejdřív si to scoutneme, jo, než budeme odpočívat. Jasně, a když dám tady to, tak ono mi to řekne, kde jsem. Ne, ono mi to neřekne, kde jsem. F5? To tam kam ukazuju? Protože mi to... Jako automaticky, nebo co? Swampland. Bažina. Aha, ty modrý plusy jsou bažina.
A je to horší na severo východ, no to vidím. No tak teďka, když do toho ukážu, tak to bude to samý, no, F5. Ne, já na to ani neukážu. No ale tamhle je most, já půjdu přes ten most. Ale nejdřív si odpočinem. Jenže pak bude tma zase. To asi bude vadit. Dáme odpočinek. Nebo já to nejdřív prozkoumám, nenajdu nic, jo. Podle mě to... No. Podle mě musím prozkoumávat tamhle na těch značkách, kde něco asi je. Takže já dám odpočívat 10 minut. To už si odpočinuli. Je 12.54, dám odpočívat. Já musím tady vybrat ještě 10 minut, to jsem asi neudělal. Jo, jasně. Tak oni odpočívají. Jo, takže nařídil jsem odpočinek 10 minut. Dobře, je 1 hodina. Tak už nejsou, jak to vypadá tady? Zvedly se nějaký čísla, nebo co se tady děje? Nevím, nic nevím. Tak já se zkusím posunout dál. Bažiny, voda. Ale já ještě do ní nelezu, já chci na tu cestu a... Počka, to není dobrý nápad ve Vietnamu líst na nějaký most, kde zuří válka. Tam na mě budou číhat. Ale jsou ještě daleko snad, nějaký nepřátelé, nebo kdo ví, co se tady děje vůbec, já nevím, já jsem někam spadl s vrtulníkem a teďka jdu ani nevím kam, vlastně tam je jediný, co tady vypadá, do toho Duhoku. Že bych měl dojít. Nevím. No, bych řekl, že půjdu ještě, nebudu tady nic hledat. Teď umřu. Jednotka šlápla na minu a konec. Nebo ten granát nastražený. Dobrý. Zase bych udělal menší průzkum. F6, a to si to mám počítat, jo, 2, 3, 4, 5, 6, to je tady s tím mostem. Takže zase bažina. A je tam je most. Tak já na to kliknu, ještě na ten most. A celý se podívám sem dolů. To samý. Tady. Pomůže. Prohledám to. Nenajdu nic. Samozřejmě. A co to jídlo? Ten už má 57. Já zkusím dát jídlo, jestli se mu to nezvedne. 57%. Normální. Nebo poloviční. 26 jednotek. Proč je to? Jo takhle, to si jenom zvolím, kolik mají žrát. A teď nevím, co tam bylo předtím. A teď je furt 126, oni ještě nejedli. Nechám tam poloviční radši. Tak já půjdu na tu cestu. Tohle bych mohl teda vypnout, aby to nezdržovalo, ale zatím se mi to líbí. No, teď přece mi musíte říct, že najdu tu cestu. Nebo já jdu ještě o kousek, já jsem ještě furt mimo. Ale to by zapadnu do bažiny možná. Teď jsem na cestě a zastavil jsem na ní. Neříkejte, že tam... A sakra! Do prčic! Já věděl, že na té cestě něco bude.
Co se stalo, já to nevidím. Šlápnu na nějakou past. Bobby past. Co to je Bobby? Nebude to, doufám, ten granát. Jak je na tom? Spálenej, popálenej. A pobodanej do nohy. A chodidla. A nebo mu to urvalo nohy. Šakra. Kat. To je spíš pořezaný. Kas ještě nohy má. Snad. Tak ten už velet nebude. Ten už na tom dáme velení tady Kejsovi. Dobře. Zkoumejte to tam. Nenašli jste nic, jasně to budu muset zkoumat asi jinde, to nemůžu tady jen tak. Tohle nic. Tady to nevím, proč bych měl někde nastražit. Tohle je nastavím. Jestli to můžu uložit. Třeba když jich dám víc rozkoumávat, tak budu moc koukat dál, ale to je asi blbost. Když jim dám scoutit, nebo oni můžou jenom dva maximálně, aha. Já to dám stejně jiným, třeba mi řeknou něco jiného. Ale teď se teda vydám, že já nemůžu jít přesně po tom mostě, já musím přebrodit tu řeku, tam něco sežere. Taky piraně. On už jsou zase unavený. Cože? Jsem byl chycen někým. VC Patrol. Vietnamská hlídka. No proč jíc? Ne, muzika přestává, to se mi nelíbí. Asi jsem umřel. Ježišmarja, já musím hrát. Ne, na to nejsem připravený. Taký krátký chod k myši. Náboje, granáty. Já můžu vykouknout. Což budu furt zalezlej. Já si chtěl podívat dole. Normál, heavy, jo, to je jak chci střílet. Granáty a vzdát to. Proč bych jako koukal nahoru? Granát. 250 nábojů a granátů mám 14. Já bych rád tam hodil granát nějak. To nejde zabít. Jak tam hodím granát? Takhle. Já bych ho udělal ale tamhle ještě. Čekat, vemu si granát. Tam už nikdo není. Já vždycky si ho můžu zapnout, hodím jeden granát a pak už to zase střílí. Musím ho znova zapnout, když chci hodit další. Sakra, už tam asi někdo je, ale to asi nejde zničit teda. Abych to musel hodit takhle vejš. Ne, tam nejde dohodit. No nevím, jestli vůbec po někoho zabijím, ale jestli jako úspěšně pokračuju. Se mi nezdá.
úspěšně mi docházejí náboje. Ale už ne, nedošli. Co tady ten ukazatel? Co, to je asi životnost moje. Třeba vidět, že když někoho trefím, jestli to klesne, ale to si nestihnu všimnout. Spíš když trefí oni mě, podle mě. Čekat, asi to přepnu. Normál. Až dám heavy. Určitě normál, nevím, jestli to vůbec má něco vliv. Ale nechci plýtvat náboje tolik. Já jsem je porazil, aha, tam ještě byli ale živí. Porazil si nepřátelskou jednotku. Nepřátelský síly. Jak jsme na tom? Dobrý. Až na to, že tady to esko se zmenšuje. Já nevím, co to je. Asi odpočinu na cestě. Třeba se to tady vůbec nerozlišuje. Počkat. Ještě jednou se podívám na ty lidi. Když si odpočinu, jestli tady má 51% a 83, 82, se to zvyšuje. Jasný. A já bych radši odpočíval přes noc. Den bych ještě... To bude mít určitě nějaký vliv. Abych to rád neplejtval. A když půjdu šikmo, tak půjdu akorát mimo most. Zkusím to. A spíš bych se měl podle mě orientovat podle toho, co mi říká tohleto. Ten scouting. Je to těžší projít asi severo east, to je severovýchod. Tak já půjdu naopak. Půjdu takhle. Ježišmarja. Ježiši, zase. Zase do té pasti někdo vlítnul. Case. No protože je vede, že jo? Tak jde první, tak do toho vlítnul. Velitel. Ale když ho to spálilo, tak to nebudou nějaký... To bude nějaký ten granát určitě, nebo něco. Něco výbušného to musí být. Ale jeho to zranilo jenom do noh, do chodidel. Ale ne do noh. Je na tom líp, než vývr. A nevím, jestli ho mám nechat ve vedení. No takhle si tady pozabijím všechny, kterým nic není. Ale zase aspoň všichni žijou, no. No, tady víc pastí nebude, půjdeme normálně. Pokračuju. No, dobrý, domorodci. Tohle není dobrý. To není dobrý. Zase past. Ježiši, fatální zranění nějaký. No výbuch, no. Tak to není dobrý. To jsem nevychytal. Case je mrtvej. Ne. A to je konec hry, jo. Sakra, on mi nesmí nikdo umřít vůbec. No to je dobrý teda. Jak já to ale ovlivním? Ale já pokraču. Nebo co se to děje? Case. Zabitej fakci. Aha, to byla jenom animace, takže já pokraču. Ajajajajajajaj.
půjdeš dopředu, když máš tady blbý procenta. Tady bylo někdy... Kde byla ta rychlost chození? To bylo tady. Extrémní opatrnost. To jsem tam měl mít. Co to bude trvat díl, ale ne, ještě by žil, no. Dáme se, co skauti řeknou. Velký kopec. Hodně zalesněný, hodně stromů. To mi nevadí. Tam aspoň nebudou pasti snad, ne? Ale teď já jsem na mostě, to je jenom asi takový nějaký přibližný. Ta mapa. Asi se musím orientovat spíš podle toho, co to píše. No a teďka polezu jak slimák. Já jsem udělal krůček. Takhle v životě nikam nedojdu. Co když tady dám teďka, když bych to vyzkoušel? Dvojnásobnou rychlost. Jak daleko dojdu, jestli se nezabiju. Je. Během toho, co byl na průzkumu, tak ho přepad nějaký osamocený voják. Asi budu muset střílet. Ježišmarja. Jsem tady musím být. A můžu dělat jenom pěstí? Jo, kopačka taky. A nemusím ani mačkat. Zabijím ho, VC má už mín než já, stačí jeden útok, snad, nestačí, jo, dobrý, je po něm. Disk jedna, stačilo držet doleva a nahoru a on kopal. Gomez porazil vietnamského vojáka v souboji beze zbraní. A teď bych to mohl prohledat a něco z něj sebrat, ne? To jsem mohl prohledat vlastně i předtím, když jsem tam s nima bojoval, tam jich bylo hromada. Gomez. Jo, ten když byl na výzvědech, tak ho potkal právě. Takže já to tady prohledám. Hele, něco jsem našel. 20 jednotek jídla. Tohle asi sebrat. Ne. 40 nábojů. A 5 granátů. To měl ten chlápek. Já jsem to neprohledal tam, jak jsme bojovali. Tam by bylo určitě víc věcí. Sebral jsem to automaticky, doufám. Granátů 15, jo. Vypadá, že jo. 146 jídla. Dobře. Podíváme se, co nám řekne. Průzkum, bažina, doleva by to bylo blbý, takže doprava to bude lepší. No ale já nechci zase vlítnout do nějaký pasti, že já chci jít rychle, tohle jsem šel, já jsem nikam nedošel, já jsem narazil na toho parchanta. Počkat, tady nemůžu po cestě chodit takhle, dáme si extrémní. Musím pomalinku, tamhle to vemu přes kopec, tam půjdu rychle. Ježišmarja, teď jsem byl úplně opatrný, nejvíc. Zase šláp na nějakou výbušninu. Batchman. Já ten most nepřelezu. No, zase má zraněný nohy. Moura. Mor. Můr. Pošleme Můra. Pro boha, už to přelezte, teď jste maximálně opatrný. Už jsem se unavený, ježišmarja.
Hejbou se. A Moore našel něco. Ukazuje na past skrytou pod nějakýma listama asi. Pod nějakýma rostlinama. No, takhle se mi to líbí. Takže co s tím teď, ale? Asi to prohledám. Na nic jsem nenašel. Tak to jako asi jenom na to ukázal, že na to nešláp a můžeme jít dál. Asi jo. Já bych to vzal asi už šikmo. Jo, oni jsou unavený, ale tady. Na mostě. Ježíši Maria, co se tam stalo? Já tam nedolezu z toho mostu. No nic hezkýho. Zase se něco bude dít. Jakou akci to ode mě bude chtít. Náboje. Weaver. Skill good. Musím něco tady asi najít. Něco černýho. Vejš to nemůžu dát. Aha, tady někdo střílí. No, co s tím? Co to cuká? Trefil jsem ho, nebo co? Skill good? Ne. Jsem přesně na pixel, nebo co? Ty tady dole někdo? Jsem ještě nic netrefil. Aby se to nezvyšuje. Jenže teďka tady nevidím ty zaměřovače. Nebo ty záblesky. Munition, Weaver, blbej, dobrej, blbej, marksman, to může označovat. A já ho trefil. On, jemu se neklepe zaměřovač. Ty parchante. He, to musí být opravdu. Dva snipři tam byli. Musí být opravdu asi na pixel přesně. A tam s tím klepacím zaměřovačem to nešlo. Tenhle byl dobrý. Všechny snipery jsem sejmul. Prohledám to. Něco jsem našel a já to věděl. 7 nábojů. 5 granátů. Tak se tady rovnou odpočinem. Když se bude stmívat. Já se bojím jít, já se tady odpočinu ještě. Jsme na tom, s procentama. Blbě. Blbě. Tenhle ten má vyšší procenta, bude líp výst. Možná. Chtěl dojít tamhle k jednomu z těch značek, ale tam v životě nedojdou touhle rychlosti. Jdeme šikmo, ne, nebo rovně. A půjdu ještě rovně radši. To je? Jo. Jdeme. Blom mě volá. Ukazuje na past, našel zase past, jasný. Prohledáme. To hledání trvá nebo netrvá. Nenašel jsem nic, vypadá, že netrvá.
tak jdeme dál. Šest hodin. Nevím, jak ve Vietnamu, ale řekl bych, že v 6 hodin už tam bude se stmívat. Se nic nestalo. Prozkoumáme. No vlastně, ten nenajdu nikde nic, to musím někoho potkat. A co tohleto? Pořád bažina. Je to za takhle šikmo. Tady se podívám, co je tady. Bambusový les, jo. A tady ten les je co? To je prostě les. Já bych šel do toho bambusovýho. A opatrně jdu, abych nacházel ty pasti. I když já bych skoro řekl, že ty pasti byly právě okolo té cesty hlavně. Ale nevím, jestli to tam není jako naznačený jen tak a vůbec na tom nezávisí nic. Když šel bažinou, jestli tam budou ty pasti úplně stejně, jako když jdu tady po cestě nebo po mostě. Chlapi ztrácí přesvědčení, že jsi schopnej dělat dobrý rozhodnutí. No správný. Z toho neleté. Jaký chlapi, ukažte mi, já se to s nima vyřídím. Teď jsem dal toho nejchytřejšího Blooma, aby je ved a jim se to nelíbí. Jsou na tom všichni hůř jinak. Nebo to si myslej o mě. Já jsem jenom takový jako bůh. Co s tím? Podíváme se. To je furt to samý E7. Tady by to by mělo být nějak označený, já tady nebudu přece furt počítat, jako když si posunu mapu, kde je E7. Ale asi to myslí vždycky dopředu sem, jako. Když kliknu sem, to asi ale nemyslí na E7. No, to je F7. No a co já mám s ním udělat, aby měli sakra, najeste se. No, já mám normální jídlo. Kdy se bude jíst? Akce hledat, odpočinout. Dig in za... Jako kopat nebo se zakopat? Se zakopat a tam jako odpočívat nebo já nevím, co to znamená. Pasti. Mám nastražit pást. Já nastražím pást, uvidíme, co to bude. Náhodně jsem nastražil pasti kolem naší cesty. Dobře, takže jeden granát jsem tam šoupnul. A potom bych se zakopal. Hodinu to bude trvat. A pak tam třeba přespím. Na hodinu se máme zakopat. A nebo se to znamená schovat. Muži si stěžují na nedostatek spánku. Já tady nemám spaní. Tak jdeme tady odpočívat 10 minut. To je možná to s, jak potřebují, nebo jak jsou vyspaný. Ale to znamená, že já tady musím po 10 minutách spát hrozně dlouho, abych chtěl spát třeba 2 hodiny. No, tady mám 30. To je odpočinek, to není spaní, že jo? 32. A když dám zakopání. Hodinu. Tak se zakopou a pak jsou ještě naštvaný, že kopali hodinu. No. Si stěžujou. 33, ale... Tak já nevím, co chcete. A to tady mám týden klikat po 10 minutách odpočívat. Nějaká blbost, něco mi tady nehraje. Ježišmarja, oni všechno sežrali. Mají jenom 50. To ne, poloviční
přiděli. Když mají 50, já si odpočinu, třeba během toho, co odpočívají, tak žerou. Ne, tak asi to zakopání žere. No tak já bych jim dal spát, ale bohužel tady to nejde. Já pokračuju opatrně, že jo, takže jdeme tamhle. Kam vede ta cesta? Jsem měl jít asi tam, kam ta cesta nevedla. To by bylo něco opuštěného třeba, ale tady bude velký provoz. Jasně, 22 hodin a kuřci tam. Světýlko bude vidět na kilometry daleko. Jdeme dál. Je moc tma na to, aby jsme šli. No, já to chápu. Ale co s váma teda, když tady po 10 minutách se tady uklikám k smrti? Prohledáme. No a když nevidějí na cestu, tak nemůžou nic najít. Když se zakopu na hodinu, tak mi sežerou jídlo. A ještě si budou stěžovat. No samozřejmě stěžují si, že mají nedostatek spánku. Sežrali jídlo. Tak oni se tady nežerou. A ještě si stěžujou. Můžu vypnout? Nemůžu. Skauta vypnout můžu. Ale to asi nechci. Co s tím? Mně tady chybí spaní. Tak se nedá svítit, musíme jít. Když půjdeme rychle. Jenže my nemůžeme jít, když je tma. Tak co mám dělat? Mám odpočívat jenom. Nějakou další volbu, ještě spát. Credits, animace, muzika, obrázky. Nějaký návod, jak spát. No, to nechci. Pusťte mě pryč z těch titulků. Jak by se mohlo spát? Opravdu po 10 minutách tady mám čekat? Přece nesmysl, ne? Proč tady mám jenom 10 minut? Nemůžu to nějak změnit? Ježišmarja, můžu. To můžu i to kopání. No jasně. A když to mám ještě k tomu zmáčknu první tlačítko, tak to můžu změnit. 2 hodiny. Dáme 3 hodiny, nebo dáme 200 minut. Odpočívat. Už je půlnoc, 2 hodiny, 2:30. To se ještě nerozednívá. Ještě nepůjde chodit. Jak to vypadá? Jo. Tohle je na tom furt stejně blbě. Ale on je zraněný, tak to bych chápal. Tenhle ten napade, nevím proč. Asi se mi měl zakopat spíš, než aby si odpočíval. Chodit nejde, že ne? Jasně. Podle mě se začne rozednívat tak ve 4. Takže ještě bych dal... ...130 minut. Jsou velmi hladoví. Vždyť sežrali všechno, co tam bylo. 4 hodiny 40.
Aha, oni si žrali už úplně všechno. No tak jako... Musíme jít? Nedá se nic dělat, nemáme jídlo. Jak? Teď už je skoro 5 hodin, to už je světlo, prosím tě. A ve Vietnamu nevím teda. Odpočinout, dig in, kopání. Nevím, no. Počkáme ještě hodinu. Odpočinek. Chlapi šli hledat něco k jídlu a vodu. Ale našli nedostatek. Není to dostatečný, co našli. No tak jako, co se dá dělat? 5.40, to už snad musí být vidět, ne? Když tak to už si dělají srandu. Když dám, aby se zakopali, tak oni budou říkat, že mají málo spánku. Tak já jim dám, aby si odpočinuli. Ještě hodinu. Já nevím, co ještě po mně chcete. To je blbost, hodinu. Dvacet minut. V šest hodin už se musí rozednívat. To nic nenamítají a jdeme. No konečně. Před hodin už můžou jít. Já tam nedojdu, já umřu hlady, nebo žízní, nebo něčím. Protože já jdu úplně nejpomalejš. Já nemůžu jít nejpomalejš, už jsem na tom blbě. Musím jít normálně. Nevím teda, k čemu tam můžu dávat ty pasti, k čemu mi to je. Asi kdyby mě někdo přepad. Si to tady skautnu. Bambusácký les. Hustý les. A hele, já už to můžu skautnout tady. Tak toto vím. Velký pole něčeho. Pady. Co je to? Je pady. A když půjdu ještě kousek, tak budu moc scoutnout tamhleto. Nevím, co to je pady, ale jdu tam. Prosím, na nic nešlapej. Ježišumor. Dobrý. Zatím dobrý. Teprve den dva po havárii a už umíráme hlady a jeden je mrtvej. Scoutni to. E7, no to je furt to samý. Tam ještě nemůžu. Tam, kde jsem já, když to scoutnu. To je asi tam, kde jsem já teda. E7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, jo. Takže tam to už jsem skautoval, takže ještě jednou to prosím tě přežijte. Neumírejte, nešlapejte na miny, na granáty. Blížím se. 8 hodin. To je dobrý. Tak, můžu skautnout tohleto. Aha, velký paddy field, to znamená velký pole něčeho. To není tady ta značka, to je jenom to pole prostě nějaký. Že když scoutnu tohle, tak mi taky neřekne, co to je za věc. No, lehce zalesněný.
to se nedozvím nic. Ale ještě by mě zajímalo, jako jestli má vliv, že tady bude skautit někdo jiný. Tenhle nemůže. Cože, on je střelený do nohy. Mi nikdo neřekl. Střelný zranění v noze. Zajímavý. Tenhle vede. Ten jsou popálený a posekaný. Ale kdybych tady měl nějakých jako schopnosti, abych viděl, kdo třeba může. Nebo to je prostě jedno. Prostě tam musím někoho dát na to skautování. Asi jedno. Nezáleží, kdo to je. A teď já tam vlezu a ono se tam nic nebude dít, ne? Tam se něco musí dít. Aj. A dobrý, jdeme. Tam je nějaká hlína potom. Tam jsou nějaký hliněný pole. Takže skautneme. A hele. Nějaký příkrý něco. Z šutru. Dobře, ale tady to hnědý je co? To mě zajímalo. Velký šutry. Nějaký nepřívětivý terén. Šutry prostě jsou to. No to mě ale nezajímá. Mě zajímá teďka, teď tam vlezu. Já bych si měl teďka... Zkusím něco prohledat, třeba už tady něco bude. No, prlajs. Měl jít opatrně, protože tady něco bude. No, chlapi začíná být unavený. Jak unavený, přes noc žrali celou dobu. A teď ušli 2 hodiny nebo 3. Co je za vojáky? Ježišmarja, co to je? Chlapi teď skvable, jo, co to je? Pořád asi brblaj. No jasně, si stěžujou na maličkosti. Jako málo jídla a odpočinek je málo jídla a odpočinku je rozčiluje. Já to chápu. Ale jako když tam chtějí vyspávat bez jídla, tak to budou mít s tím jídlem ještě horší potom. Lepší někam dojít, ne? Jako nekecejte, hledejte. No a našli jste prdlajs. Ale tady už něco bude. Ještě vydržte. Teď se musíme napakovat. Blom mě volá. Ukazuje na past. Gomez vypadá, že slábne. Sakra, Gomezi, kdo seš? Gomez. Ty? Tobě nic není. Co si máš co stěžovat? 19%. Asi má hlad. Nejvíc. Počkej, tak já ti seberu skauta a skautovat bude tady ten třeba. Třeba tě to vysiluje. No, asi tak. No, prohledáme. Jestli náhodou něco, nenašli jsme nic. No a teďka nahoru. A už jsme tam. Co bude něco dít? Ježišmarja, on šlápne na minu. Blom, chudák. Batchman vypadá, že slábne. Batchman mluví otevřeně na ostatní o tom, jak ztrácí víru ve mně. Ale teď Blom je vedoucí, já jsem jenom taková jako intuice jejich.
a nebo že jako já, nebo já jim, já určuju, kdo je ve vedení, já jsem jako nějaký šéf na vysílačce, to je blbost. Dobrý, ještě mi tady bude podrývat velení. Ty nebudeš skautit. Tak. Počkat, co se stalo tomu Blomovi? Ono to samý jako všem. Upálenej, pořezanej. No tak ještě kousek nahoru, no. Tady už musí něco bejt. Jídlo, pití. Všechno. Budou nepřátelé. Ne, furt hraje muzika, je to dobrý. Vesnice. Doufám, že hodná vesnice. Domorodci a ne vojáci. Akce. Větnamec, mladej a starý, přišel tě pozorovat. Akce. Otázky. Zabít jednoho, zabít všechny, prohledat. Dáme nejdřív otázky. Těžký nebo normální? Jo, asi jako řvát na něj, anebo normálně. Takže chci normálně. Po dobrém. Mi to odjelo. Je šťastný, že si může s tebou popovídat. Mačni return, aby ses dostal do menu. Tady můžu psát, jo. Ježíši Maria, co mu mám napsat asi? Hi? Nerozumím ti. Jak se Ježíš Maria, jídlo potřebu. Jak se řekne vietnamské jídlo? Jídlo. Ježíši Maria. Vietnamsky neumím nic. Vietnamsky, co by mohlo být něco vietnamsky? Nevím. Mohl by, anglicky by, neumí ani hi, tak to nemá smysl zkoušet něco dalšího. Eat. VC si veme všechno, ukradne jídlo, zabije zvířata, cože? VC bere všechno. To mi jako řekl. Vietnamec bere všechno, ukradne jídlo, zabije zvířata. No něco mi řekl, já tomu stejně nerozumím. Voda. Nerozumí zase. A jak to, že eat rozumí? Tak co když řeknu, že jsem hladovej? Hungry. Hungers, sakra, tomu bych taky nerozuměl. Hungry. Šmada. Takže když rozumí, tak sleep, spát. Když jíst rozumí, tak sleep, spát. Rest, odpočinout, bych si mohl u nich. To jo, to dává smysl. Nechtěj, abych tě odprásk. Co bych mu ještě mohl říct? Náboje mi dej. To vlastně nebude mít. Žádný zbraně tady, žádný náboje. Nepoužíváme. Hele, ale přece jenom něco ví. A food jsem zkoušel. Ale dej mi to jídlo, neříkej mi tady něco. Co bychom ještě mohl říct? Vyléčit. Heal. Nerozumí. Save me. Zachraň mě. Save. Help. Help to by mohl rozumět, ne? Co potřebuješ? My pomáháme strýčkovi Samovi pořád. Jakože pomáhají USA. Co potřebuji? No, už. A tím ukončil všechno, co jsem tady začal. Help.
help, food. Tak už nevím, co mám říct. Když napíšu burn, jakože popáleniny, tak on si bude myslet, že mu chci vypálit vesnici, ne? A naštěstí mi nerozumí. Tak to nevím, co bych mu měl říct ještě. Dej mi něco. Give. Mít. Potřebuju něco. Mít. Maria, to je jak diskuze blbej s hluchým, když se dohaduje na něčem. Já musím dát enter. Vzdal jsem otázky další. Prohledat. Když to prohledám, naštvou se na mě. Jinak jsou tady samý zlý věci a otázky jenom řvát na ní. Takže zkusím prohledat. Ale to bych spíš měl udělat, až když je všechny zabiju, si myslím. Ale zkusím to teď. Všimnul jsi to není vidlák, vesničana. Zkusil se skrejt do malý díry v zemi za těma. No, za těma barákama. No, prostě za barákama. Můžu vlíct do tunelu nebo použít granáty. Šmaré, co to je, druhá? Vlezu do tunelu. Vlezu. Jenom Gomez je dost malej na to, aby vlez dolů. Do úzkýho vchodu. Gomez tam jde. A jsou tam slyšet výstřely ze zadu někde. A o sekundu později Gomez se objeví táhnoucí bednu s náboji a pytel z granáty a nějaký klejmory. On je tam povraždil. No, to je dobrý, ale já jsem potřeboval spíš něco k jídlu. Ještě chci hledat. Našel si prdlajs. No, tak teďka už mi zbývá být zlej na dětka. Tak, přinutil jsem ho. Asi nějak. Já chci jídlo. Eat. Dobře, ukážu ti. A vede mě do skrytého skladu rejže a misek se sušenýma rybama. Naplnili jste si bágly. Dobře. Ještě něco bych s ním mohl vyvíst. Takže jídlo máme a ještě? Chci ještě. Ne, už nemám. Víc jídla nemám. Dobře, tak co voda? Ale na vodu on nereagoval. Nerozumím, jo, tak to je prostě jako jídlo. A co ty náboje? I když já už nějaký mám. Jsme farmáři, žádný zbraně. Tak po dobrým to s ním nešlo. A takhle to najednou jde. A co odpočinek? Na to ale nereagoval. Jo, počkat, vyléčit ještě. Nerozumím. Takže... Nerozumím. O těch otázkách, starý muž. Cože? Vytáhl pistoli nebo co? A vystřel dávku do nebe. Do vzduchu. Já se chtěl jenom vyléčit. A mladý Vietnamec držel v ruce nějakou starobylou pušku ve dveřích chýše. Tak tohle nevím. Můr.
něco zahodil nebo co? Lifeless. Ne, on padnul mrtvej. On ho zastřelil, Moora. Blom? Nevím, co udělal. A zbytek party asi zneškodnil toho chlapa. A zbytek party začal střílet. Během sekund všichni vesničani byli potichu. Nebo celá vesnice byla potichu. Dobrý, no. Tak to nedopadlo dobře. Já jsem měl hned vytáhnout paty pryč, když už jsem měl jídlo do prčic. Já jsem chtěl ještě, aby mě vyléčil. Což to teďka prohledám. Našel jsem nic. Otázka, se s tím můžu ještě bavit. Všichni jsou mrtví. Dejve. Aby jednoho. Všichni jsou mrtví. Zabij všechny. Všichni jsou mrtví. No. Začali si oni. Skoro. Vlastně já jsem si začal v tom tunelu, že jo? No tak jdeme pryč. Takže tohle je vesnice na té mapě. Ten flek. Ještě mě zajímalo, co je tamhle ta divnost. Gomez. Nemůže být Zuru. Batchman. Slábne. Kane. Si myslí, že jsem neschopnej. A najednou Blom. Skočí ke mně a... píchne mi kůdlu do srdce. Jsem mrtvej. Víc jsem zajistil jídlo, náboje. Jen co se dostaneme ven, tak mě tady zapíchne. Proč mě zapíchnul? Já furt ale nevím, kdo jsem já. Já jsem jako ještě jeden z nich, jo. Nebo co? Ale já se nemůžu dát do vedení. Bohužel, zklamal si v pokusu vrátit tvůj tým bezpečně. Bezpečně. Vrátit se s týmem bezpečně zpátky. Chceš to zkusit znovu? No, myslím, že to stačilo, ale je to zajímavý teda. Ne. A nebylo to tak složitý, jak jsem si myslel. Co je? Ono se mi to resetlo. Docela napínavá hra teda. Jsem vůbec nečekal. Nikdy jsem to neuměl předtím dřív hrát. Protože jsem neuměl anglicky vůbec nic. Takže, a nevypadá to ani složitý na ovládání. Nerozumím tam teda ještě tomu třeba, co je toto zakopání. A jak ovlivňovat nějaký ty staty. Vlastně ani nevím, kdo jsem já. Teď to vypadalo, že já jsem jeden z té jednotky, ale vůbec nejsem v tom seznamu. Takže já jsem asi nějaký velitel té jednotky. A říkám mu, že ty budeš jako víst ten tým. Já tam rozkazuju jim. A uděluju velení. Ale tady něco ještě. Spadla helikoptera v Vietnamu. 7 přeživších. Málo jídla mají, no, jsem si všim. To si musím ještě přečíst. Si to pauznu. Než se to tady objeví. List 2. Se ještě podívám, jestli tam mám opravdu nastavený ty všechny diskety, protože když to tam píše vlož disketu do jakýhokoliv driveu. A to mám... Jo, nemám. Aha. Proto, no. To jsem si tady mohl navolit. Abych nemusel měnit ty diskety, když to tato hra umožňuje nebo podporuje. Takže já počkat restart.
nerestartuje se mi úplně celá hra, doufám. Co je? Restartuj. Ano, jsem si jistý. Jo, ona se restartne jako takhle úplně, no, tak to nechci, tak já chci quit. No tak to úplně se mi to vypne. No tak znova, já to ale načtu rychle. Musím tam hodit disketu 1. English a pak to musím pauznout. Teď. Dej mi to okno, tady mám 10 myší, kurzorů, tak. Takže spadnul jsem s tou helikoptérou, zůstalo 7 přeživších. Má je málo jídla, nábojů, žádný vysílačky a potřebujou najít cestu skrz 58 mil divočiny, která je plná nastražených těch bubitreps, což jsou nějaký ty granáty asi, a nepřátelských vojáků. To byly ty dobrý zprávy. Špatný zprávy začínají tady. No, takže mi to stejně moc neřeklo. Asi mám teda dojít tam do toho označeného místa, no, jak jsem si myslel. To urychlím, ještě se podívám jednou na tu mapu. No, takže já jsem došel tamhle, to byla teda vesnice. Ty fleky kulatohranatý jsou vesnice. To podlouhylý nevím, co je. To budou nějaký základny možná. Vypadá to jako letiště, ale spíš bych řekl, že to bude asi v označení, že to bude možná puška. To jako puška nevypadá, ale tak nevím, co to bude. No a já mám dojít do toho duhoku, a co tam budu dělat, ale? Mě asi moc nepomůže, když dojdu, teda že by to byla nějaká základna. Nevím, co to je, no, ale jako asi jediný. A to takovou dálku, jo, jak jsem to hrál dlouho, hodinu a půl skoro. A dožil se takový kousek. Ale mám se to dá tady uložit a pokračovat dál, no. No, takže když jsem to hrál, já jsem to vlastně nikdy nehrál, jsem to jenom spustil. Uviděl jsem tohle a nevěděl jsem nic, co se má dělat. Ani kde jsem, co jsem. Což jsem doteďka nevěděl, kde jsem, co jsem. A myslím si, že teda já jsem spolu s nima. Já jsem myslel, že tam vlastně já vůbec nejsem. Jenom jim říkám, co mají dělat. Jako co se sami rozhodnou, kdo bude velet a kdo bude dělat co. Ale teď to vypadá, že ještě já jsem tam s nima. A já jim to skutečně říkám. Protože on vylít a zapích mě. Takže to není dobrý. A stejně je to divný, protože já když jsem tam třeba střílel do té vesnice, tak jsem si tam mohl přepínat tyhle ty vojáky, ale sebe jsem tam vlastně neměl, takže já jsem jenom takový, co tam nic nedělá, jo, nebo co. A co je tohle? Ten má lacerations. Vlastně něco s nohama má. A něco novýho, co tam ten, co předtím neměl vůbec. Mají pokaždé něco jiného, to je zajímavé. No, tak podle mě hodně zajímavá hra. Spoustu věcí ještě nevím. Ale docela napínavý a ještě nevím, co se tam všechno může stát. Nemyslím si, že tam toho bude úplně extra nějak moc. A asi většinu už jsem toho viděl, co jsem teďka odehrál. Ale pořád třeba nevím, proč bych tam měl někde nastavovat ty pasti. Nevím. Asi když se tam potom zakopu, aby když ke mně někdo přijde, možná během toho, co jsem zakopaný, tak aby ho to odbouchlo, nebo tak něco. Takže super, za mě dobrá hra. Dokonce, že to jako vyprávělo trošku takový příběh, že jsme tam s tou jednotkou, oni mezi sebou říkají si svoje názory, něco se jim děje, zraňujou se a tak. Takový skoro film.
Plus ještě nějaký ty akční pasáže, jako ostřelování té vesnice, kde musím vlastně zaměřovačem zjistit, odkud se objevují ty záblesky, jak oni střílejí. A pak tam přesně namířit a odpálit ho. Ale některému tomu vojákovi, který není dobrý ve střílení ostřelovačku, jak se mu klepe ten zaměřovač, takže se tam blbě nedá, blbě trefuje. A když jsem si vzal teprve toho, kdo to umí, tak to perfektně šlo zamířit a odprásknout. No. Nebo to vyjednávání v té vesnici. To je zajímavý, že vlastně, kdybych se tam objevil, no jako, kdybych byl voják a šel do Vietnamu, tak asi nějaký základní slovíčka by mě naučili. A když kdo ví, no. Ale takhle, když vlastně tam úplně cizí člověk, který nerozumí ničemu a já se snažím tam něco říct, tak to bylo taky zajímavý. No. Akorát jsem nečekal teda, že když na něj budu hrubej, takže on chvíli bude poslouchat a pak najednou mě bez řečí odpráskne kámoše. Takže hodně zajímavý. Já tomu dám asi hodnocení i super dokonce, protože mi to přijde super. Takže nejenom super hudba u téhle hry, ale i super hra. Takže paráda. Já to teda vypínám a půjdu losovat, co bude na příště. Ale tohle mě teda potěšilo. Trošku jsem z toho měl strach původně, že to nebudu umět ovládat a nebudu vědět nic. Ale nakonec paráda. Takže Lost Patrol odsaď odstraňuju. Odečtu posílení platform. Skupčím a vylosuju platformu, se který budu něco hrát příště. Tak co pak to bude tentokrát? Skoro zase Amiga, ale tentokrát PlayStation. Tak střídá Amiga PlayStation poslední dobou. Tak já mám nezvyk v té myši, jak mám teďka ve Windows jinou rychlost než v té hře. Tak s tím neumím vůbec to ovládat teďka. Takže šoupneme tam PlayStationový hry. Úplně mě to vcuclo, ta hra. Kdybych koukal na nějaký film, úplně jsem se do toho zažral. Se málo kdy stává. Takže jdeme losovat hru z PlayStationa, co budu hrát příště. Cezarův palác 2. Nebude to asi nějaká logická Columns, jako vždy? Snad ne. Druhý díl. No u těch Columns her to je jedno, to je třeba 10 dílů. No to asi ne, spíš na 10 různých platform. Jinak, tady se můžete podívat na seznam všech mých videí. Najdete tam i způsob, jak mě můžete podpořit, za to získat tady odznak pod kameru s nějakou schopností a vaší přezdívkou. Zároveň si vybrat platformu, kterou posílíte a ta se bude častěji losovat. Nebo hru na přání, kterou zahraju bez losování. A příště to bude teda PlayStation a Cezar's Palace 2. Mně to zní jako zase nějaká logická hra. Ale tentokrát asi nebudu mít pravdu. A bude to spíš něco, což bych si tipnul no zase ale druhý díl, že bych o tom vůbec nevěděl a nebylo to japonský. Jako je to možný. Já bych řekl, že to budou zase nějaký Columnsy. Logická hra s nějakýma diamantama a doufám, že to nebudou zase tři nad sebou, který, i když minule to byly dva. To byl velký rozdíl. Tak tři nad sebou, který jedou dolů a musím dát čtyři vedle sebe, aby se odbouchly a dělat tam komba. Tak doufám, že toto nebude. A kdyby to nebyla logická, tak to podle mě bude nějaká z třetího pohledu, protože to je skoro každá hra na PlayStationu. No, takže to je asi můj tip, ale vůbec netuším.